Ševíka. A je tady se mnou? Ondra! Ano, konečně na xkrátý pokus jsme to konečně dokázali. Ondra to konečně nepokadil. Takže dneska si představíme flanka z Puska. Je to strašně dobrý flank. Počkej, David, nezabije mě. Takže bys chci pojavit němu. Takže právě tlačit, nebo takhle, začneme od toho, od střelby. Má takovéhle malé šípy. Které jsou prostě šípy, které střílí takhle z té ruky. A dávají celkem velký damage, počkej, já to ukážu. Dávají 150 damage a hitku dávají 225. Počkej, já dělám 43 damage. Ne, 140. Takže. A zároveň se to i mění, když jste víc v dálce, tak dáváte třeba teďka 23 damage. Hej David, zapni pravé tlačítko. Ano, pravé tlačítko je... Tady ty, takové, jakože... Je? Ano, jedové ty. Vy vidíte přes zeď a na výzkum kůlu vzoru se vám ukáže, že podlitujete. A navíc, když ho zasáhnete tím jedem, tak vlastně mu pak těma normálníma šipkama dáváte větší kritické poškození. Bonusový poškození dáváte mu až 80. 180. Jak no, já chci. Já jsem malém chcípl. Já taky. Kolik jsi byl? 80. Mě 180. Takže F-ko je zneviditelnění. Ano, na delší dobu. Ano. A navíc rychle běháte. Ano, teď já vůbec nevidím, kde David je, vůbec nevím. Surprise, motherfucker. Hej, přestaň. A Q-čko je podobná věc, akorát na kratší dobu. A ještě Q-čko je to, že vy, když v tom nepřátel stojí, tak vlastně nikoho nevidí. Nikoho nevidí. Počkej, Davide, přestaň, já to chci vysvětlit a ty mě tu zabíjí. Počkej, David, dívej. Stoupni si do toho mého kouře. Stoupni. A teď já jsem viditelný a nevidíš mě. Já nevidím vůbec nic. Skoro. No právě. To je právě výhoda pro Ska, že vy to kvečko prostě hodíte třeba takhle na point. David, jdi na point. Vy to kvečko hodíte takhle, no ale... počkej. To jsem chtěl hodit tam já, víš. Takže dívej, buď na pointu. A teď to tam prostě hodíte a oni budou v tom a vůbec nebudou vědět, odkud to jde. Odkud ty střely prostě letí. Ano. A Utina už se ti nabila, mě, jo? Ano. Takže. Běž na pojet, ukaž první. Takže počkat. Utina je time bomb. Vlastně je to něco jak tracer, akorát vás to nemůže zabít. A vlastně vy to můžete takhle prostě, vy takhle běžíte, jakože třeba tady jsou na pointu hodně lidí. Teďkom a vy tam prostě běhnete s tou ultinou neviditelný. Ano, já vám to ukážu. A David teď tady prostě běhne, použije ultinu a zdrhne zase. Prostě. Tak a takhle to vlastně má fungovat. A nebo ještě můžete udělat takovou věc. Takový, jakože, ale je to moc obtížně, že hodíte na point tady tohleto, ten kouř, a pak tam normálně nenápadně běhnete, položíte ultinu a prostě... Tak, teď to ukážu já přesně Oni prostě nemůžou vědět, kam mají jít. Ano, teď to ukážu já z toho druhého. Tam koukni se na ten killcam, já jsem se koukal na tvoji smrt. Proč vždycky tak to dělá? Počkej, ale ty jsi mě bugoval, ty jsi mě zpomaloval, já bych jinak utek. Yes. Neutek. Utek. By ti i tak dalo damage. No dalo damage, ale nechci probít.
No možná jo, protože ti to teď dalo 2500 damage, takže to je jako... A ještě Bčko jsme neukázali, což je taky jako, že je to takové. Když já hraju za Sky, tak Adam vždycky úplně... Ukaž Bčko, ne? A aby viděl pořadně ten... A nic. Ne, nebudu to zabírat. Takže to já. No a teď já nic nevidím v tom kouři. Jenom když David v tom kouři je, tak ho vidím, ale když je vedle kouře, nebo mimo někde, tak ho vlastně nevidím. Já nechci. To je zázrak. Lidi, to je zázrak. Lel. Lel. A to by bylo z dnešního videa všechno. Dejte like, odběr, komentář. Sdílejte tohle video. My se s váma loučíme. A jak by řekl on den, jděte za svojí babičkou. A čau. Čau.